Takže my vás vítáme u další epizody podcastu, prostě podcast s dnešním hostem je Kuba Krejčí. Ahoj Kubo. Ahoj. Ahoj. Tak a nepřipravoval ses, takže nejzákeřnější otázku na začátek nečekáš. Kdo jsi? No já? Ne, jsem Holič z Českých Budějovic, původně teda tady z Krumlova, zdravotní sestra, člověk všeho, co mě napadne. Zdravotní sestra. Druhá zdravotní sestra, všimni To si si. nevěděl. Jo, to už druhé. Každopádně úplně první otázka se za mě na začátek, jak jsi se do hajzlu dostat k zdravotní sestře. Už je to díl 30 vteřin, takže dobrý. Hele, vlastně v 15, když jsem se rozhodoval, tak za mě byly 3 školy. Takže jsem si dal na maséra, pak jsem byl na něco ve Velešíně a pak právě zdrávka tady v Krumlově. No a dostal jsem se vlastně skoro všude. Na masérovi jsem skončil teda pod čarou. Ve Velešíně mě dokonce v den, kdy začala škola, vyvolávali a já jsem si seděl v Krumlově na zdrávce. Ale když jsem se rozhodoval nad školama, tak i tenkrát mamka na mě, co kadeřník. A já, samej gay, ne, tam nepolezu. A hodně se jelo v té době ještě na maturitu, takže jsem se rozhodl pro tu zdrávku, kde to teda byl taky skoro samej gay. Ale ne, skvělý, fakt jako bomba na té zdrávce, nemůžu si stěžovat. No a udělal jsem to, sice 2krát jsem dělal třeťák, protože ten první jsem propadl z němčiny, jazyky mi moc úplně nešly, ale i chviličku jsem vlastně zdravotní sestru dělal. Jak v důchoďáku, tam jsem dělal teda sanitáře, tak v nemocnici, tady v Krumlově taky, no. Ale takže na tu zdravotní sestru ty jsi se jako rozhodl, protože si tě nějakým způsobem pomáhat lidem? Nebo Ale svým způsobem jo, protože mě je jako zajímala anatomie a tady tohle to všechno. Ale potom, když jsem vlastně tu práci dělal, tak jsem zjistil, že z 12-hodinové směny 8 hodin sedíš u počítače místo toho, aby si pomáhal těm lidem. Takže mě bavila třeba víc ta práce toho sanitáře, ošetřovatele, než vyloženě té sestry, jo. Protože jenom sedíš, tiskneš nebo vyplňuješ papíry s těma pacientama, se úplně moc jako nevidíš. Jenom když děláš nějaký úkony s nimi. To je teda pěkná tragédie, jako za mě. Tak od toho tam jsou vlastně ty ošetřovatelé a sanitáři, že jo. A ty tam máš potom jako, že jsi mohl jako rovnou ze zdravotní sestry potom jako přijít nikam na sanitáře, nebo to si musel jako zase něco dodělávat a tak? Ne, to seš vlastně, za mě to byl ještě zdravotnický asistent, který ho pak předělávali vlastně na praktickou sestru. Takže my jsme vlastně svým způsobem mohli dělat většinu práce jako sestry, ale pod dohledem. Jo. Takže ty jsi ještě v té, jsi jakoby plná zdravotní sestra tím, že máš maturitu, nebo si spadl do toho termínu, kdy už bys musel mít vošku? Vošku. Jo. Abych byl vlastně všeobecná sestra. Tak. Jo, takže si spadl do toho mezidobí, kdy to No, máš... já jsem vlastně byl... Přede mnou nějak asi 2 nebo 3 roky se to zrušilo, že to byly ty sestry a A po tobě to. 2 nebo 3 roky se to zase zavádělo. Jo, přesně tak, no. Za mě asi další super otázka. Co jsi teda v dnešní době a co ti v první řadě platí účty, protože to je naše úplně druhá nejběžnější otázka, co tu máme potom, kde si někdo představí. Hele, takže v dnešní době jsem majitelem barbershopu v Českých Budějovicích, stříhám tam, jsem tam teda prozatím sám, no a to je vlastně moje životní náplň krom dítěte a přítelkyně. Jak jsi se k tomu stříhání vůbec jako dostal, protože za mě jako jít ze zdravotní sestry jakoby potom do střihu, jak se tohle jako, jak jsi vůbec jako mohl začít stříhat, však nemáš na to žádný, nebo nebyl na to žádný diplom, nic? Mám? Máš? Hele, mám. Vlastně já jsem stříhal nejdřív sám sebe, pak jsem stříhal pár kluků i větší a prostě když jsem dělal vlastně v tom důchoďáku, tak jsem po nějaký době byl vlastně v barbershopu v Brně, úplně mě to uhranulo, tenkrát se kluci jmenovali Local Barbershop, dneska to jsou Pavians a mají naprosto skvělé služby. Jo, ta služba prostě u nich v barbershopu fakt bomba, možná jsem nezažil nikde jinde jako lepší. No a hrozně se mi to líbilo, začal jsem si o tom něco zjišťovat, pak jsem zjistil, že je vlastně barbershop v Budějovicích, tak jsem tam vyrazil. Tam jsem zjistil, že je to vlastně vázaná nebo řemeslná živnost, takže buď musíš mít školu nebo prostě papír udělaný o tom, že to dělat můžeš. No a mě zbývaly vlastně 3 roky do 26. No a prostě v tom důchoďáku jsem nějakou dobu dělal, pak jsem se na to teda vykašlal, udělal jsem si první vlastně prázdniny po střední škole, protože vždycky, jak jsem byl na té zdrávce, tak jsem o prázdninách hned šel na brigádu a měsíc a půl jsem vlastně byl na pracáku a zařizoval jsem si mezi tím vlastně tu školu.
To jsem si dal na Kněžkodvorský Doubdějc, ředitelka mi řekla tenkrát, že vlastně na kadeřníka už nepřijímají, ale že to můžeme udělat tak, že mě vezme na prodavače. Takže mě přijmula na prodavače. První den vlastně školy jsem přestupoval na kadeřínka. To byla sranda tenkrát ve škole, já jsem tam přišel, že jo, teď prostě mě bylo 23, tam s těma 15-16 letýma smradama v té třídě a já měl ve zvyku prostě vždycky si jet před katedrou přímo, jo, nejvíc si tam pochytil, nemusel si nějak moc dávat pozor a kolikrát se dalo opisovat od učitelky, že jo. A sedím tam a teď prostě přišel ten zástupce té ředitelky na té škole a rozdává ty žákovský, ne, hned si to tam ty lidi vyplňují, já tam tak sedím, tu žákovskou takovou položenou a on sedí přede mnou a říká, proč si to nevyplňuješ? Říkám, no, protože já už tu zítra nebudu. A on, jakže tady už zítra nebudeš? A já, no já zítra přestupuju na kadeřníka. A on, no tak to je v prdeli, že jo, prostě já budu papírovat, tohle z toho někdo mi nic neřekl. A já, no to není můj problém. Jo, takže jsem si takhle skočil na hodinku do Budějic, prostě do školy. No a pak jsem čekal snad do října, než se mi ozvali, kdy mám nastoupit na praxi. Protože jsem měl uznaný předměty vlastně ze zdrávky, takže jsem měl vlastně jenom takovýto technologii, výtvarku a to, co je vlastně k tomu oboru daný. Takže se zbavil všech všeobecných předmětů. Jo, no hele, ale zadali mi tam vlastně zdravovědu. Takže jsem tam... To docela čemu, že jo, hele, nechali mi ji tam, ale já jsem za tím učitelem, což byl zrovna ten zástupce té ředitelky, který tu zdravovědu měl na starosti, tak jsem za ním skočil a zeptal jsem se, co oni tam vlastně v té zdravovědě berou a on mi řekl, že jenom prostě lehkou anatomii těla a pak hlavně pokožky a vlasů, jo, což a hygieny. A říkám, no, ale já mám zdrávku, takže já mám prostě tohle všechno prošlý mnohem víc ze somatologie a tak. A on, no tak to nepotřebuješ zdravovědu, říkám, tak mi ji uznejte. Jo, a oni mi ji neuznali kvůli tomu, že vlastně na zdrávce nebyla zdravověda jako předmět, jo. Takže oni to nebrali. No až rozsvrcan odbornic, takže to nevzali jako ten. No a potom mi to přijmuli. A... No tak. To mohlo být fajn studium, tyjo, bez češtiny, bez matiky. Bylo. Ale dostal jsem ekonomiku, protože vlastně v té původní třídě, co jsem byl na zdrávce, tak byla až ve čtvrťáku. A ta třída, co jsem s ní byl vlastně v tom druhém třeťáku, tak ji měli už v druháku. Takže já jsem si na zdrávce vlastně ekonomikou neprošel, tak tu jsem musel vlastně projít na tom kadeřničním. Počkej, tak na kolik hodin jsi chodit do té školy? Ale měl jsem chodit jednou měsíčně aspoň na testy. No, třeba na té ekonomice jsem za celý ty 2 roky byl 3krát. Jo, ale hele, ekonomika na kadeřínkovi, nebo abych to řekl takhle. Já jsem tam chodil tak, jak jsem chodil, neučil jsem se na to, vlastně pro mě byla primární praxe a prošel jsem tou školou s vyznamenáním. A pak tam byli lidi, kteří do té školy prostě chodili, že jo, a neudělali to. Ano, teda musím uznat, že prostě čím jsi starší, tak přijdeš na to, jak se učit. A vlastně víš, že to, když už se učíš, je něco, ta přidaná hodnota pro tebe, že jo. Když jsi na té škole, prostě na té základce, na té střední, tak to svým způsobem ještě furt bereš tak trochu jako trest, že jo. No ale potom, když už pracuješ a chceš se někam posunout, tak musíš sosat prostě ty informace, že jo. Mně stačilo před těma testama, vlastně před těma závěrečkama týden. Ale vytáhl jsem si skvělou otázku, jo. To měli strach, to si pamatuju do teďka, jak vlastně mistrová za mnou pak přišel a říká, hele, my jsme měli normálně strach z tebe, ty jsi tam přišel. Já jsem si vytáhl tu otázku, denní péče o vlasy. A sedl jsem si na to potítko, takhle jsem položil ten papír, napsal jsem si denní péče o vlasy, to bylo všechno, otočil jsem se, celou tu dobu, co zkoušeli tu holku před mnou, tak jsem koukal, jak ji zkoušej. Jo, pak vlastně holku vyzkoušeli, šel jsem tam já, zeptali se mě na otázku a jsem tam vypil všechno, co děláš vlastně přes ten den, když si myješ hlavu nebo češeš a tak. Jo, takže taková ta klasika a měl jsem splněno. Otázka potom z ekonomiky, co musíš umět na počítači, když žádáš o práci. No, takže klasický, já dřív fanoušek ajťáků, že jo? No, takže kolikat namyš. Kam ne, dělám si srandu. A rozjel jsem to tam a říkám prostě umět všechno s počítačem, co vlastně dneska už umíme, že jo, všichni. No, ale teď jsem přišel třeba na to, že vůbec neumím s Excelem, že jsem to zapomněl všechno.
Hele, já jsem měl 4 roky účetnictví a jakože mě vyloženě předmět účetnictví a můžu říct na rovinu, že tam jsme jako s Excelem a s tady těma kravinami jeli jako hodně a já si z toho v dnešní době nepamatuju ani pí. Já mám Excel rád. Ani jako super. S prezentacema, ani jako s Wordem, nic, já na to jako kolik jsem strávil jako v rámci informatiky, účetnictví a ekonomiky za počítačem, si to nepamatuju absolutně nic. Jo, prostě jak to člověk nepoužívá, jako asi jo, ok, vzpomněl by jsem si, kdyby jsem to prostě třeba 3 hodiny by jsem v tom jako týden seděl, jo, každý den jako 3 hodiny, tak si asi vyspomeneš a pak už víš všechno, ale jako vůbec nic. A teď já jsem tam prostě... No musel by si z toho uživit, hele, já jsem teď, protože mám v plánu právě po novém roce zkusit ty školení, začít to jet jako ve větším a právě začal jsem si vytvářet k tomu prezentace a přišel jsem, že už vůbec nevím, jak tam dělat přechody a tohle to všechno, jo. Takže pro mě znamená to, že já jsem si to teď udělal prostě na ostro, připravil jsem si tam osnovu tyhle ty věci, že jo, a teď prostě k tomu třeba na týden sednu a budu zase se učit s tím PowerPointem. Vlastně. Zase teda díky bohu konečně už to není jako ve škole, takže si to všechno můžeš vygooglit. To je pravda, ale vzhledem k tomu, že jsem zapomněl vlastně úplně všechno, takže si to zase prolezu úplně od základu, no. To asi jo, no, že to všechno vyzkouší. Já jako mě u tohohle fascinuje, jak to člověk může zapomenout, ale já jsem ajťák, já jsem trochu jinde v tomhle, no. Ale tak prostě pro mě je počítač to, co dělám klasicky, hry a bankovnictví, takže vlastně... Jako za mě já s ním souhlasím, já na tom taky hraju jenom hry. No, jsem tam teda nějaký střih, jako když už teda se k tomu mám něco dělat, ale jinak jako na tom hraju hry, víš, že u nás jako jak má jakýkoliv, co jde přes příspěvky, co jde jako někde nějaký platformy a tak dále. Všechno dělám já. Tak všechno děláš ty. Jo, já jsem v tom prostě naprosto nevinně, já to nedělám, jo. To prostě neumím. Hele, za mě jenom ještě, aby jsme se tomu trošičku vrátili, takže seš teda majitelem jakoby barbershopu jakoby v Budících. Jak vůbec, nebo víš nějakým způsobem jakoby i tu historii toho barberu, nebo jakoby jak to vzniklo, jsi schopen o tom jakoby něco říct? Ale svým způsobem už jako v Egyptě. Jo, ta historie prostě sá hrozně daleko, jo, že když prostě lidi se začali zkracovat vousy a tohle to všechno, tak to už je ten prvopočátek, jo. A už v Egyptě používali prostě mastičky, oleje a takovéhle věci, tam už to bylo hodně. No, vlastně byly plešatý taky, ale historie, hele, jako taková hlavní, tak svým způsobem holiči dřív třeba trhali i zuby, dělali malý chirurgický úkony a tak, takže já jsem spojil vlastně oba dva ty světy dohromady. Ale svým způsobem nejsem jediná zdravotní sestra v tomhle oboru. Vím ještě o Jardovi vlastně z Brna, který se teda stěhoval do Prahy a to je taky původně zdravotní sestra, vlastně ten dokonce dělá i v Bábrsku. Teď budou otevírat vlastně pobočku v Praze, takže o to jednodušší to budou mít lidi tady odtať, aby se tam jezdili školy. Hele, jak vůbec vznikne ta myšlenka toho, že jakoby chceš jít jakoby do svýho, že si nějakým způsobem jako otevřeš vlastní barber, protože samozřejmě jak finančně to musí být náročný. Jo, tak to musí být náročný v rámci nějaký té klientele, nebo jakoby, jak se ti to podařilo vybudovat, jak ty jsi začal? Hele, když to vezmu úplně ten počátek, tak vlastně jsem zjistil, že si musím udělat tužkou nebo se na někoho, kdo mi zařídí ten papír, takže jsem šel na tužkou, že jo. A už na škole já jsem věděl, že se jednou budu chtít otevřít svůj. Jo, já jsem vlastně na tu školu s tím šel, že jednou budu mít svoje. A na té škole to bylo tak, že vlastně já jsem přišel na tu praxi, svým způsobem už jsem začal být dobrý v tom prváku, nebo takhle. Na začátku, než jsme vůbec začali ještě stříhat, tak to bylo takový to rozdělování sekcí a tak, takže to jsme se tam učili a pak asi 3 dny před soutěží tam holčina foukala prostě hlavu a já jsem si říkal, to vyfoukám, tak jsem to vyfoukal taky. Přišla mistrová, viděla to a říká, ale to je bomba, jo. A zeptala se mě, jestli si troufnu to stříhat na té soutěži, že by mě tam přihlásila. A říkám, no ale já jsem nůžkama ještě nestříhal, já jsem v té době všechno, co vlastně uděláš nůžkama, uděláš i strojkem, a naopak teda. No a já jsem uměl jenom strojkem, ale na té soutěži byl strojek zakázaný, dělalo se tam jenom nůžkama. A ona, no tak se zítra naučíš nůžkama. Takže jsem se druhý den naučil nůžkama a 3. den jsem šel na soutěž. Byl jsem tam jediný prvák, jinak ta soutěž je pro třeťáky, nevím, jestli tam tenkrát byl nějaký druhák. Tenkrát tam v té kategorii, v té pánský, bylo asi 12 lidí a já skončil 8.
Tyba, to je dobrý. Nebo ne, vlastně tenkrát jsem skončil asi 10. A říkám, ale to je dobrý. No, v druháku jsem to vyhrál. V Brně jsem skončil 8. Říkám, tak jo, jestli se semka dostanu příští rok, tak to vyhraju. Ve třetíku jsem na výstavišti, když byla hlavní soutěž, nevyhrál, skončil jsem ani nevím kolikátej. Vyhrála toho holčina s docela dobrou prací, ale mistroví věděli, nebo myslím si, že věděli, že prostě tam nebude mít šanci. Udělali tu soutěž znova, udělali ji teda na Juvelu, vlastně na pobočce. Tam jsem to vyhrál, jel jsem do toho Brna. Vlastně na tu soutěž do Brna se mnou jezdil brácha, já to měl jako takovou dovču, protože jsem do té školy nechodil, že jo. Mám babičku v Brně, jsem na půl Brňák, takže vždycky k babičce. Jeden den jsem si odběhl na soutěž a pak jsem tam třeba ještě další 2 dny zůstával. No a teď jsme byli na té soutěži, já tam ostřihal toho bráchu, už jsem tak nějak věděl, jak to tam chodí, že jo. A teď vyhlašovali 3. místo nic. Říkám, 2. místo nic. A teď vyhlašovali to 1. a klasika, vyhlašovali a řekli jméno. Jo? A teď vyhlašovali to 1. místo, vyhrává a řekli pan. A já v tu ránu věděl, že jsem to vyhrál já, protože já to z nich byl ze všech nejstarší, že jo. Mně už bylo skoro 26, už mi bylo vlastně 25. A říkají, pan Jakub Krejčí. No, ale to byl řev od bráchy. Jo, prostě, říkám, já jsem tomu nemohu věřit, že jsem to vyhrál, jo. Ale věděl jsem, že tam jdu s tím, že to prostě vyhraju. A to bylo co za soutěž konkrétně? Hele, to byla Harmonie, což je vlastně mistrovství republiky těch kadeřnických škol. A bylo to vlastně v Brně na výstavišti. Tak to je hustý, to. Jako mně se nejvíc líbí asi to, že druhý den potom, co se jako vole, se učil z nůžkama, přišel rovnou na soutěž. Hele, ale na té soutěži jsem začal stříhat a takhle se mi klepaly ruce, jo. No jasně no, tak ono jako sorry, ale když jako jsi to nikde nedělal, teď máš ruce. A teď jsem to měl vlastně na bárbatu, teď jsem byl vlastně, jak byl covid, tak před covidem jsem chtěl je. A teď jsem byl na prvním, v dubnu, jo, v březnu nebo v dubnu. A hele, první Barber Battle, hrozná hromada lidí a já jsem na tom pódiu, to pódium bylo vlastně klasika a vystrčený 2 stoly dopředu. No a já jsem byl u toho úplně vepředu. Takže vlastně když jsem tam stál, tak jsem se koukal doprava lidi, koukal jsem dopředu lidi, koukal jsem doleva lidi. Jediná výhoda, že jsem byl nad nima, takže aspoň trošku jako psychická výhoda. No a vždycky, když přišel nějaký ten poradce, že jo, tak ti takhle koukal přes rameno, já už jsem cítil, jak mi dýchá na krk, že jo, tak jsem se tam takhle rozklepal. Hele, ale super zážitek, zkušenost, dal jsem si to tam s kamarádem spíš mezi sebou, no a skončil jsem asi 9. Honza skončil za mnou teda, ale příští rok se chystám zás, no. Hele, a tím pádem ty jsi potom teda nabíral si někdy nějaké zkušenosti, já jakoby nechci do toho znova jakoby zasahovat, protože my jsme to tu řešili mimo kameru, slíbili jsme, že to mimo kameru zůstane, jenom trošičku ten jako příběh, že ty si hele, vlastně už na škole jsem začal, já jsem dělal teda v nemocnici ještě, když jsem dělal školu, a do toho jsem vlastně začal dělat už v barbershopu, připletl jsem se do Underbarberu v Budějcích. No a začal jsem tam vlastně dělat, připletl jsem do toho potom ještě kamaráda, vlastně spolužáka. No a tam jsem si vlastně chviličku dělal klientelu, do toho jsem dělal v té nemocnici. Pak jsem vlastně skončil školu a skončil jsem vlastně v nemocnici a skočil jsem rovnou do toho bábru. Měl jsem něco našetříno, už jsem nějakou klientelu měl, už jsem věděl, že prostě se uživím za ten měsíc, tak jsem zůstal v tom bábru jenom. No a postupem času jsem si vytvářel tu klientelu, kterou mám vlastně teďko. Takže ty jsi potom vlastně jenom jakoby sebral zase s sebou celou tu svoji klientelu? Ne, že bych si ji sebral, jo, ale tak to je právě to, nemůžeš to říct takhle, protože ty lidi chodí za náma. No, vlastně. Nechodí do toho barbershopu, nebo někteří taky, ale ty lidi chodí za naší prací. Jo, ten člověk je zvyklý na nějakou práci, každý z nás, abych to takhle řekl, si myslím, že má svůj rukopis, takže poznáš prostě práci od tamhle toho bábra, tamhle od toho, když prostě se s těma prácema setkáváš. A ten klient, když si na tebe zvykne a ty máš nějaký standard a pak přijde k někomu jinému a ten standard nemá, tak se k tobě vrátí. No, vlastně, no. A je jedno, v jakém barbershopu seš. A já se zeptám, v těch barbershopech funguje to stejně jakoby
nebo podobně jako v kadeřnictví, kde vlastně jako ten salon víceméně a ta kadeřnice jako na svoje ičo si pronajímá to křeslo, anebo to funguje jakoby, že jsi zaměstnanec toho barbershopu? Hele, funguje to i procentuálně. Záleží, jak to má nastavený ten majitel. Jo. Samozřejmě, když si pronajímáš křeslo, tak už musíš mít nějakou klientelu, aby si to za začátku uživil, že jo? Víš tak nějak cca, kolik se to jako pohybuje cenově? Hele, Jenom jako ze zvědavosti, víš, že samozřejmě jako... cenově nevím, ale vím, že procentuálně třeba v Praze některých je to 30 zůstává Vábrovi, 70 odevzdává. Ty vole. A potom tam ty kluci robou třeba 15-17 lidí denně, že jo? By se vůbec uživili. Mhm. Tak on jako když jí zůstane jenom 30%, tak to moc není, veď. No. To je hodně špatný. Jako když máš vlastní To je hodně klientelu. špatný, to je právě to, co si mě utvrzuje v tom, že Češi prostě chtějí vařit úplně na všem. Jo, ono, když si to vezmete, tak i, teď to bude znít blbě, ale hrozně moc lidí, co krade ve firmách, tak jim nestačí, že kape, že jo. A chtějí, aby jim teklo. A na tom oni končí. No, ale takhle to funguje i v tom podnikání v Česku. Prostě podnikatelé, nebo lépe řečeno majitelé firem, prostě chtějí, aby jim co nejvíc teklo z těch zaměstnanců. Já osobně si myslím, že je lepší, aby ty zaměstnanci byli spokojení po finanční stránce, aby zůstávali, neměli potřebu utíkat někam jinam. Jo, dobře je ocenit. Myslím si, že prostě každému by mělo stačit třeba naopak, aby to bylo, že jo. 70% tomu Bámrovi a 30 dně. Jakože jo, já jsem třeba jakoby v rámci jako financí, tak jsem tomhle jakoby s tebou asi zajedno, ale viděl bych to spíš 60 na 40, 60 pro barbera na 40 vlastně, protože když si to ten člověk vlastně vezme, tak 40-30% dáš na náklady, typu studio a tady ty věci, záleží kolik to stojí. Hele, teď ti to řeknu takhle. V kadeřnictví nebo celkově tady v těchto salonech by si měl mít všechny náklady na provoz zafinancovaný během prvních 3-4 dnů, co máš otevřeno, toho měsíce. Ty bys měl mít za aspoň jeden den v tom týdnu, v tom prvním týdnu toho měsíce už výdělečný pro sebe. Pokud to tak nemáš, máš to nastavený špatně, ten management i ten pronájem. Jo, buď musíš k sobě sehnat někoho dalšího, nebo už seš prostě nějak bitej na tom, že vlastně obíráš sám sebe. Když ty máš studio jenom jakože u náměstí, ne? Někde? Ne, hele, já jsem v Nový ulici. To je kde? Jak je Poliklinika Sever, jo. tak to je vlastně na jednom konci, a jak je Citro, tak to je na druhém. A já jsem dřív tam býval Tandor, indická restaurace. Jo. Ty to máš v pronájmu? Předpokládám, já jsem tam v pronájmu. Kolik tam vychází ten pronájem? Hele, to ti neřeknu, o tom se nebaví, ale mám to za dobře. Máš to za dobře. Jo, takže to je ten třeba... Splňuju si hele, to, co jsem teď řekl. Okay. Ne, to mi tak nějak jenom jako, víš, finančně, abych jako věděl, co znamená, že ty vlastně jsi schopen už jako ten první týden, okay. Tak to finančně nebude špatně ohodnocený, ne? Ale zase jsi tam od rána do večera. Ale tak musíš zase brát v potaz i to, že neplatím jenom toho, že jo. Jasně, no. Protože si platím ještě bydlení vedle. Já to beru třeba tak, že platím vlastně rádoby jakože 2 byty. Jo, s tím, že vlastně do toho podnikání podnikatel nebo OSVČ, to jsou takový 3 pilíře, do kterých by měl investovat, že jo, a to jsou nemovitosti, úplně hlavní pilíř je to, čím vydělává, a pak třeba akcie nebo tak, jo, a potom šetřit. Ale úplně hlavní je prostě investovat do toho, co ti vydělává. Víš aspoň třeba, dejme tomu jenom, já vím, že asi určitě se nebudeš bavit o konkrétních částkách, ale jenom obrazně na kolik vychází si rozjet vlastní jako barbershop, jenom v řádu třeba jako tisíců, víš co, nebo jakoby spíš 100 000, ale jenom jako aby člověk jako věděl. Hele, záleží, jestli tam máš nějakou rekonstrukci nebo tak, ale do 500 000 jsi schopný otevřít, i míň. OK. Jo, teda dneska asi do 500 000. Já, když jsem si všechno plánoval, tak jsem to měl rozpočítaný, než se začalo zdražovat, ale samozřejmě jsem si ke všemu už přidával jako navíc, protože jsem věděl, že to nějakou dobu bude trvat. A já jsem tam něco přes 300 000. A když to pak vidíš, tak ti vlastně přijde, že
to není nic jo, za ty prachy. No jasně, tak ale to my i víme ceník, jako když jsme skládali tohle, aby to aspoň trošku vypadalo. A když víme, za kolik tam jako reálně jsme, tak si taky říkáme, že do prdele za tu částku to ale pamatuju si doby, kdy jsem byl schopný vyžít z 10 000, jo. Dneska už bych to nedal. Já pamatuju taky. No. Ne, ale tak ono v dnešní době ani jako v dnešní době z 30 už je za mě o něco náročný. Protože záleží, jestli bydlíš sám, záleží taky, co máš zabit a tak dále, ale jakože když bydlíš sám, tak v dnešní době jakoby v nájmu, tak ty když platíš třeba 14 000, tak z těch 30 už je to takový, že jako je to no a hele, zrovna o tom bydlení, tak já bydlím v Budějkách vlastně a bydlím tam levněji, nebo bydlel jsem tam levněji, než jsme zvedli energie, než tady v Krmově na Plešivci úplně nahoře, víš co, s výhledem prostě do kopce s původním lakartovým jádrem, jo. Tak to je hustý. A bydlím hele v baráku se zahradou, mám to 10 minut do práce, 10 minut do Merkury, 15 na námko. Tak to jsem Všechno pěšky. To si kurva vyhrál. Jo, takže prostě ne, super. Jako dá se, no, očividně jako dá se sehnat jako nějaký hezký, ale jinak jako co se to cenově pohybuje, tak je to lehce v prdeli, co si bude. Což ale furt si podle mě vyplatí se bydlet víc v těch Budějkách než v tom Krmově. Souhlasím. Já třeba jako teď taky bydlím v Budějovicích a můžu říct na rovinu, že když jsem koukal jako na byty, jak to vychází tady, tak ne. A přitom, hele, se tady v centru pronajímají byty docela zalevno. Taky si viděl tu 5-1. Hele, to nevím. Kde? Hele, jakoby za poštou. Ne, tak to jsem neviděl, ale... Tam byla 5-1, 140 metrů čtverečních za nějakých asi, kolik tam bylo, asi 13 000 měsíčně. I levněji. Nebo teď už možná takhle, ale vím, že se v době, kdy se tady pronajímali právě třeba, já jsem měl 2.1 na tom Plešivci, tak tu jsem v té době měl dráž než ty známí tady v Široký, asi 6 dny, jo. To je ono, tam je to tlak ale prostě, aby... nemůžeš tam dojet autem, no, nebo když už, tak prostě musíš si to oběhat. Nákup, tohle to všechno prostě řeší se to na pytel, jo. No jasně. Ale to je nádherný obrovský byt, jo. No já vím, že to se objevilo asi 3 měsíce zpátky tady prostě fakt na kraji města, 3 minuty od centra, od náměstí. Tak tady je všechno, skoro 3 minuty. No jasně, ale vím, že tam to byla nějaká 5.1, asi 140 metrů čtverečních a chtěli za to jako asi 12 nebo 13 000 takovýho. Proti tomu, co je tady na sídlištích. Samozřejmě, jo, prostě na to, hele, hlavně když já se zamyslím nad tím, že kamarád v Praze platí za 24 metrů čtverečních za garzonku, to je prostě půlka téhle místnosti, platí za to 17 000. Jo, to je prostě jako... No, a všimli jste si ale toho, jak jako se od Budějc jdou zdržel? Ale nad Budějce vejš ne? Nebo není to takový? Jako jo, no. Já nevím, já jsem jako když jsem koukal teď nedávno jako po bytech a koukal jsem jako po Budějcích, tak jsem tam jako něco rozumného jako najdeš, ale jinak... No, musíš mít kliku, no, musíš se tam to je spíš o známostech, jako za mě asi v dnešní době už... No hele, já ten byt mám taky přes známou, jo. Za mě už je to fakt spíš jako o známostech, že jako když se třeba někdo stěhuje, tak taky vím o jako hezký 3+1, co platí to asi v 12 000. 12 000 víš co, což jakoby za 3+1 zrovna v té lokalitě jako vůbec není špatný, ale taky, jo, jenom tehdy prostě, když oni se budou stěhovat, tak se to tam dá jakoby řešit, protože prostě tam mají jakoby oni s nima starou smlouvu a kdyby to bylo přes námi, tak samozřejmě novou smlouvu by se jako neřešila, jo, ale ty vole, v dnešní době jít jen tak jako říct si přes realitku, kámo, tak to je suicide. Jenom ještě... No, tak ještě máš portály bez realitky. Dobře, ale hele, já si myslím, že dneska většina lidí schání hlavně přes známý. Jo, nebo pak jsou lidi, kteří jedou přes realitku, ale projedou těch bytů třeba 10, že jo? Když si vyberou ten, který jim vyhovuje. A nebo majitele, když si vyberou, že jo? Taky věc. Jenom za mě ještě potom taková otázka, ty už to tady lehce načnul, investuješ do ničeho? No hele, teď jsem začal, protože vlastně svým způsobem, když jsem se do toho pustil, tak začal covid, že jo, tyhle ty věci, takže jsem vždycky nějak, nejdřív vlastně to byl ten covid, ten mě trošku vyšťavil, takže vždycky jsem se snažil to nahnat zase zpátky, abych byl v pohodě, že jo. A teď prostě jsem rozjížděl ten barbershop, takže teď jsem se snažil taky dostat nějak, abych se dorovnal tam, kde jsem byl předtím. A teď už se snažím zase nějak investovat. Pomaličku, po tom, co prostě, hele, jsou to peníze, které bych třeba utratil v hospodě, jo. Místo toho, abych šel do města, nechal tam prostě 3 za ten večer, tak tu 3 si přepošlu a zainvestuji. Do čeho ty investuješ? Hele, do nemovitostí asi nejvíc. A investuješ sám nebo máš nějakýho jako... Sám, ale mám kamaráda, který mi dělá vlastně smlouvy a tohle z toho na pojistky a tak.
Takže to vlastně, jakože s pomocí, ale většinou teda času jako investuješ sám. Nebo investice si jedu sám, ale bavil jsem se s ním o tom, prostě, hele, je to můj vlastně finanční poradce a já s ním řeším věci, třeba pojistky na barbershop, pojistky na sebe, jo, a tady tohle to všechno. A když jsem si vlastně stáhnu pátry, na kterou mě přivedl dokonce jeho šéf, který ke mně chodí taky se střiha, tak jsem prostě chtěl vědět, co to všechno obnáší. Už jsem si něco pozjišťoval sám, ale říkám, hele, chtěl bych se s tebou o tom pobavit, víš o tom o něco víc, prosím tě, zastav se, pokecáme o to. Jo, zastavil se, probrali jsme, do té hlavy mi dostal ještě třeba hromadu jiných investic, jako těch akcí, co bych mohl koupit, poradil a tohle, ale ty akcie já úplně tak moc jako jet nechci, ty nemovitosti mi přijdou lepší. Jo, podpořit nějaký developerský projekt, který je v nějaký další etapě, ne v té první, protože u té první furt ještě nevíš, jestli ten developer bude dobře splácet. Počkat si třeba na tu třetí, čtvrtou, jo, až třeba máš už i 11, 12 etap, jo, toho developerského projektu a ty můžeš prostě investovat do kterého z nich, pokud je přístupný, nebo když se objeví na tržnici. To znamená, že vlastně někdo, kdo tam investoval, tak si vybral ty peníze zpátky, oni ten projekt, to, co on si vybral, to dají na tu tržnici a ty si to můžeš dorovnat a tím pádem si ho zase zaplnil, jo. Tak dobrý to. Ne, jako hele, za mě jako v rámci tohle prostě rodina, jak říkám, no za mě na to potřebuješ mít čas a je to asi takový to prokletí všech lidí, co mají nějakým způsobem jakoby sklony k podnikání nebo k tomu, že si chtějí jít na vlastních projektech. Ale já jsem i jako na jednu stranu hrozný workoholik, jo, já nezvládnu být dílek 3 dny doma. Takže prostě, hele, 2-3 dny prostě nemoc a já už druhý den sice nakřápal, ale do té práce bych šel. No, tak dáme je o to, že ty si našel jako to pomezí mezi tím, jakoby, kdy ti to fakt jako baví, kdy prostě jakoby děláš to, co ti baví a zároveň ti to nějakým způsobem vynáší a co si budem OSVČ klasika, čím víc ty budeš dělat, tím víc těch financí k tobě bude jakoby zpátky. Ale hele, na jednu stranu zase úplně tak to nedělám, protože vím, kolik mi stačí. Takže se neženeš zatím mít jako strop co nejvíc, ale prostě víš, co ti stačí a skládáš si podle toho práce, abys měl volný čas. To ani ne, mám prostě otevřený ty dny, jak jako do té práce jdu, ale když prostě vím, že mám vyděláno dost, což já teda nedělám, jo, protože by mě chlapi ukamenovali, protože mám v rezervačním systému něco přes 300 klientů, ale já měsíčně zvládám něco kolem 150, takže prostě ten poměr k tomu je prostě nějaký. Ale prostě když budu vědět, že mám vyděláno dost, tak si můžu říct, tak jo, za ty 2 měsíce si udělám volno. Ale já si to volno neudělám, jo. No to je na tom to nejhorší, no, že prostě člověk jako, hele, 2 dny jsou OK, protože 2 dny jsi schopen prohrát na hrách, víš co, věnovat se malýmu a tak dále, ale po těch 2 dnech hra tě přestane bavit. Hele, já to mám spíš nárazově, jako že po práci přijdu, hraju do... V 11 si řeknu, tak jo, dodělám tohle, protože já hraju budovatelský strategie, nebo prostě RTSK a tak. A zrovna tohle to mívám u Planet Zoo. Jo, prostě, hele, dodělám tohle a jdu spát, jo. Začnu to dělat a najednou čumím 12:30, jo. Hele, takže uloži, letím. Hele, upřímně, já jsem lolkař. A já mám tohle u lolka a testuju, že hele ty vole, tak hitnu ještě tady tu divizi, víš co, to půjde, to dám, víš co, no a teď těm prohraješ a píči přece nepůjdu spát s prohrou, víš co, a hraješ furt dál a dál a pak se jako zastavíš a říkáš si do píči ty vole, já za chvilku stávám, víš co, říkám, no dobrý, tak já to radši vypínám, jdu spát. To jsme dělali ale před těma 14 dnama, prostě přijdu k tomu kámošovi, věď, a začneme hrát ty Age, prostě 2 těžký kompy proti sobě, teď je rozbíjíme, věď. No a pak prostě rozbijem jeho. Nemohl jsem ho hrozně dlouho rozbít, já mám docela dobrou strategii, ale on to začal dělat hodně podobně a na to právě doplatil v té hře, jo, ale právě hrajem a teď jsme dohráli a kouknu na telefon kolegy a říká, no tak to další hru nedáme. A on za proč? Já vole, 3:45. Hele, ale co si budem, to jsou takový ty věci, který člověk, aspoň třeba já jsem tím, že na střední. Jo, hele, já to na jednu stranu jako jednou za čas prostě potřebuju za ním takhle odjet a vypnout do toho kompu, prostě zatlemit se tam, zanadávat si navzájem na sebe. Je to asi 2 roky zpátky, co jsme takhle vzali, tenkrát bráchovi bylo 14, vzali jsme ho na lanku a hráli jsme Pány prstenů. Bitvy o Středozem, 1, 2, že jo, a brácha z toho byl úplně hotový, protože prostě zažil poprvé LAN party,
kde jsme byli všichni dohromady v jedné místnosti, nadávali jsme si tam, jo, všechno prostě tohle, jak to k té LAN party prostě patří. A on v těch 14 prostě zvyklý, tak jak to všichni dneska hrajou, sluchátka na uších a všichni zalezli doma sami. Hele, ale tohle je věc, kterou třeba jako fakt já cením. Za mě je mnohem lepší. Já třeba jako čím jsem starší, nebo tak to jde ruku k ruce trošku s alkoholem, ale víš, že prostě si tam jako sejde se prostě 4-5 lidí, víš co, poskládáš prostě stoly, naházíš ten počítač, největší problém jsou zásuvky, ale vždycky se to dá nějak udělat a pak prostě dáš si tam prostě do toho drink a prostě jako hraješ. Jako není to věc, kterou třeba člověk fakt jako dělá týdně, jo, nedělají denně, nedělají týdně, nedělají měsíčně, ale je to prostě taková ta, nechci říct party jako typu, která tě nějakým způsobem jako úplně vypne, ale je to takový to, že kdy fakt jako vyčistíš úplně kompletně hlavu. A je to z toho důvodu, že ty seš prostě fokusovaný jenom na tu hru, tohle všechno jde úplně mimo, víš co, nějaký jako finance, problémy, sračky. Ale prostě. tak jednou za půl roku dobrý. No jasně, no právě, všechno to jde jako mimo a prostě pak se jenom ráno probudíš a už nemáš ani tu tendenci to jako zapnout, víš, že už jsi jako, že tyva jo, dobrý, už jsem se jako vyhrál dostatečně. Ty hele, mít na to čas a když jsme ještě neměli toho malýho, tak když jsem takhle k tomu Honzovi jel, tak jsme pak vstali a ještě jsme dali třeba jednu hru. Jo. Dneska už je to tak, že prostě vstanem, on udělá třeba oběd a já jedu. Hele, já už začínám mít výhru pro mě, že ti do toho skáču, ona už hraje se mnou malá. Áďa to sice nerada vidí jako žena, ale jako víš co, už ji učím terárii, už to začíná být, jako už začneme hrát spolu. Hele, co ty vůbec teda a time management, jak ty to máš poskládaný, jakoby, jak vypadá tvůj klasický den? Vstanu, sprcha, kafe, do práce, kafe, makám, hele, domakám. Kolik tak končíš? Hele, makám od 8 do 7, občas je to míň, občas i díl, ale hele, vzhledem k tomu, že prostě mě ta práce baví, tak mě nedělá problém tam být tako dlouho. Vzhledem k tomu, že jsem dělal v nemocnici 12, tak mi 8hodinové směny přijdou zbytečným, až stejně podle mě skoro většinu toho dne už prostě zabranou tou prací. A vzhledem k tomu, jak já dělám, tak bych stejně končil ve 4, že jo. A ten den bych měl stejně zabitý. Takhle já si udělám, hele, průměrně kolem 7 lidí denně za ten časový úsek, s tím, že tam mám nějaký mezery, ale můj time management funguje tak, že plánuju hodně dopředu, protože se mi automaticky otevírá ten rezervační systém 30 dnů, takže blancnu dneska je 8.11, takže se mi tam otevřelo termín 8. příštího měsíce v 11 hodin. Jo. A já si vždycky musím sednout před začátkem toho měsíce a připravit si takhle ten následující měsíc po něm, abych věděl, kdy budu mít něco. U vás jsem dneska docela na punk svým způsobem, protože se většinou domlouvám aspoň měsíc a půl dopředu. Hele, to už je 2krát děkuju za to, že jsi dorazil. Ale ne, fakt jako s tím časem, vzhledem k tomu, že prostě mám volný hlavně víkendy, ale 2 víkendy z toho měsíce vlastně jsem s tím malým, tak, a to teda jsme s přítelkyní spolu, že jo, ale ona je prostě v práci, já hlídám, tak se prostě snažíme ty víkendy nějak naplánovat tak, aby se zvládalo všechno, jo. Mám velikou rodinu, mám 5 sourozenců, je to hodně oslav. Už mě to kolikrát i hodně štve, že prostě jedu na jednu oslavu, další týden na další, jo, ale musíš prostě pomíchat ty rodiny dohromady, takže furt třeba u mě v rodině řešíme, jak to udělat, aby jsme všichni nemuseli prostě lítat furt někam, jo, aby jsme měli ten čas sami pro sebe. Hele, my jsme to vyřešili tak, já nevím, když znáš bráchu, tak budeš asi vědět, že my jsme 3 děti. S tím, že my to máme jako hozený, takže my to většinou slavíme, jsme 3 narozený jako v podobný čas, respektive v podobný měsíc a den. Takže... No, my to máme rozfrkaný právě svým způsobem přes celý léto. No my to máme tak, že vlastně třeba já jsem červnovej, táta jakoby taky červnovej, brácha jdeme tomu jako v říjnu, mezi tím je ještě mamka. Takže my to máme třeba tak, že si se tam jakoby jednou domluvíme se, jakoby, kdy to bude a vlastně všechny 4. Jo, že třeba OK, brácha jde někdy jako mimo, ale většinou to je tak, že si to prostě oslavíme všechny 4, tím pádem ty si ušetříš čas, jo, nemusíš to řešit jako rozvrcaně a ono... Ale my se to snažíme taky dělat takhle, ale občas to tak nejde. Ale to je přesně jako pak, já sice velkou rodinu nemám, ale žena jo. A já pak jenom pozoruju ty měsíce, takhle koukáš, tak co je tenhle měsíc? Narozeniny, svátek, narozeniny. Hele, my máme třeba pekelný, já v červnu, včetně teda Toma,
v červnu je třeba 8. narozeniny. A to já říkám, ty už nechci jako další lidi prostě. Pak v hajzlu, no. Ale já třeba sám osobně narozeniny slavím jednou za x let, jo. Nepotřebuju prostě každý rok, aby mi lidi ani mi moc nepřejou, že jo. Já jsem kdysi udělal takový ten sociální experiment, že smažíš datum narození z Facebooku a kolik ti popřeje lidí. Letos jsem se hrdě udržel na to, že mi popřálo 5 lidí. Hele, mně se to zmenšuje každý rok. Jo, a já jsem na jednu stranu rád, protože ty lidi si vzpomenou jednou za ten rok, když jim to tam takhle vyskočí, veď, jako zvoneček. A hele, osobně třeba u klientů, protože většina těch klientů už jsou spíš kamarádi u mě, tak jim ani nepřeju. Jo, takhle přes ty sítě, ale přijdou a jim popřeju sice opožděně, ale popřeju jim prostě osobně. Ne, jako za mě je tohle rozhodně lepší, já jsem si třeba kvůli tomu sám odstranil Facebook, jenom aby mi ty lidi jako hrozně rád bych si zrušil celkově sítě. Jo, z jakýho Instagram důvodu? i to, hele, prostě, jak jsme se tu bavili předtím, než jsme vůbec začali natáčet, mě je 30, přišel jsem do kontaktu prostě se sítěma v 15-16 letech, že jo. A není to pro mě standardem v tom životě úplně ještě pořád. Sice na tom jsem furt, ale koukám, pro mě to má edukativní systém, prostě Instagram, jsou tam bábři z celého světa a plno jich tam dává prostě videa, kde vidíš, jak oni střihli. Jo, tohle já tam primárně sleduju. Ale já mám plný telefon fotek mých střihů, ale nejsem schopný to tam nahrát. Hele, a uvažoval jsi to nějakým způsobem jako expandovat v rámci sociálních sítí, protože samozřejmě i na té sociální síti ty jsi schopen si budovat nějakým způsobem jakoby podvědomí těch lidí, že jo? To jako svým způsobem jsem, ale hele, vzhledem k tomu, že mám plný rezervační systém. Tak ti to stejně govno. Já jsem to chtěl říct, že ty asi úplně já teď reklamu a hele, ptají se mě na to skoro všichni, prostě já jsem hrozně dlouho, jak jsem právě v tom svém barbershopu tak jsem hrozně dlouho neměl nic venku. Jo, ani barberpůl jsem neměl, hlavně protože jsem ho měl sice koupený, ale pokaždý, když jsme ho chtěli namontovat, tak začalo pršet. Takže jsme se na to vykašlali, prostě nebudeš jako dělat nebudeš prostě venku dělat, když prší elektriku, ne? No, takže to trvalo docela dlouho, možná i půl roku. Takže mě lidi kolikrát jakože hledali, ale bylo to svým způsobem inkognito, jo. A prostě můj rezervační systém je otevřený vlastně na těch 30 dnů dopředu, ale na 3 týdny dopředu mám prostě plno. Občas se tam něco uvolní, ale já už nestíhám. Dřív jsem to tak měl, že když se mi něco uvolnilo, tak jsem šel, hodil jsem to na Instagram, mám volný termín. Jo? Tenhle čas a to. No, ale vzhledem k tomu, že kolikrát už jsem sednul, že to tam dám do toho příběhu a mezi tím přijde to e-mail, že už tam je nová rezervace, tak už to nedělám. Jo, kolikrát si to ani nestihnu všimnout, že prostě mi tam zmizela rezervace a už tam mám novou. A přemýšlel jsi třeba o tom, že by si jako, že si přemýšlíš o těch kurzech, přemýšlel jsi, že by si prostě jako expandoval, že by si nabral někoho k sobě? Jo, hele, to chci, ale nebudu k sobě brát prostě člověka, který mi za prvý třeba nesedne, ale já si chci udržovat v tom barbershopu prostě určitou kvalitu. Jo, sám se jí snažím držet, co nejvejš to jde. A chápu to, že prostě lidi, kteří tu jsou a chtějí střihat, nemůžou být na té úrovni, na který jsem já. Jo, to prostě za ty roky, za ty kurzy a tohle všechno, co já už jsem si prošel a vystřihal jsem se, tak prostě jsem na nějaký úrovni, ale sehnat člověka, který mi sedne, který ke mně přijde a nebude si snažit diktovat mi prostě své podmínky, tak je těžký. Teď mám třeba jednoho, ale je to chlapík, bude si muset dodělat teda kurz. Já už si ho sám trošku teďkon zaškolím, ale je to úplně od piky vlastně. Ono se říká, že takhle je to občas jako lepší si někoho vyloženě vychovat. V těch barbershopech to funguje tak, že oni si naberou prostě bábry, kteří jsou prostě na začátku, nemají třeba kolikrát ani tu školu, jo, střihali prostě doma. A ten nový holič v tom barbershopu střihá za stejný peníze, jako ten, co mu ten barbershop třeba patří, nebo prostě co tam jsou ty kluci na té nejvyšší úrovni v tom barberu, střihají za určitou cenu a ten, co to neumí, nebo umí, ale na té slabší úrovni, tak střihá za ty samé peníze. To mně přijde jako blbost třeba. Takže já to chci udělat tak, že já budu na svý cenový úrovni a ty bábři, co budou pode mnou, tak budou mít tu možnost toho růstu se posouvat vlastně ke mně. Jo? S tím, že já jim umožním, nebo
už mám hromadu známých, že jo, i v oboru, jsem schopný, aby lidi přijeli školit ke mně. Jo, a to bych chtěl taky začít tahat do Budějic. Mám to v plánu, bohužel teďko mi do toho, chtěl jsem teďko na říjen pozvat jednoho bábra, není o to teda v Budějcích moc zájem od bábrů, ale prostě je tam ta možnost dotáhnout ty lidi do těch Budějic. Teď jsme přibrali se ke mně další 2, že by do toho šli. Bohužel je to hromada, takže to udělám příští rok, že prostě možnost posouvat se těm lidem i z těch jiných barbershopů v Budějcích. Takže uděláš nějaký jako barber jam nebo něco jako Ne, spíš workshop i pro ty ostatní lidi, jo, ne uzavřený jenom pro mě a pro barbery, co budou pode mnou, jo, ale podle mě je blbost si konkurovat, když se všichni můžeme posouvat, jo. Každý je dobrý v určitým ohledu té práce a může dát prostě svoje vědomosti tomu dalšímu. A ne prostě, hele, tamhle stříhají takhle a prostě je to v háji, jo. Ale posouvat se dál. Stejně tak jako každý z nás, možná je to problém toho, že prostě je hromada barbershopů, teď třeba v Budějcích už je přes 20, že jo. To je poměru k obyvatelům už víc než prostě v Praze. A v celé republice je podle mě tak kolem 20% těch barberů, co se o to opravdu zajímají. Jo, co si jdou dál. Pak je tady 30%, co to umějí, ale už se neškolejí, podle mě. No a potom je tam určitý procento lidí, co si to otevřelo jenom kvůli tomu, že je to modní vlna. Jako máš hrozně zajímavý jako názor v rámci toho, jakoby, co se týká jako lídra, jakoby v tom, aby se mohl vést lidi, tak jakoby jsi hodně srovnaný v tomhle. To je taková jakože poklona, co chci dát. Díky. Protože tohle jsou jakoby věci, které člověk jakoby na té manažerské pozici by jakoby měl znát, měl by to vědět, měl by s tím nějakým způsobem počítat. Každopádně určitě souhlasím s tím, že ono v dnešní době nikomu dělat konkurenci je píčovina. Je prostě lepší s tím člověkem nějakým způsobem spojit a posunout se jakoby dohromady dál. My jsme třeba tady máme kluky, co vlastně jsme, jakoby, my tu máme jeden podcast a pak vlastně ještě mají kluci z okolo, ty mají sice jiný koncept, než máme my, ale jsou to taky krumlováci. A já, jelikož tam toho jednoho člověka, nebo respektive Martina vlastně jsem znal, říkám, hele, tak přijďte, pojďme rád něco společně a taky z toho důvodu ne, že aby nějakým způsobem jsme se jako konkurovali, předháněli se, jako kdo bude mít větší čísla, komu to poroste rychleji a tak dále, ale aby jsme si dopomohli. Jo, protože oni přišli s tím, že hele, máme tohle, program na titulky a tak dále. Oni nám pomohli, my jsme pomohli jim. Jo, že to prostě fakt jako společně je ten člověk schopný s tím dalším se posunout mnohem dál, než když si to všechno musí zjišťovat sám a když prostě to bere čistě jako konkurenci, víš co? Hlavně málo v čem ta konkurence je jako validní vlastně, když tak vemeš, když se nad tím tak zamyslím, tak stejně. Ty máš ten jako booking úplně plný a vsadím se, že všechny ostatní barbři v Budějcích to budou mít podobně. Takže jako proč si konkurovat, když těch lidí je stejně to tak přehršel. Ale to je právě to, jo, vem si, že kolikrát ke mně přijdou klienti, že byli prostě někde jinde, nebudu říkat kde, ale na té hlavě se mi přijdou, prostě potřebuji to opravit. Jo. Protože to poznali prostě sami, že je to špatný. Já bych chtěl jenom říct pár příběhů, že my jsme v práci taky, jakoby je nás víc, co chodí jako vyloženě za barberem, protože my jsme tam 1, 2, 3, 4, 5 lidí, co chodí za barberama a vždycky tam vidíš, jak přijde jako každý úplně s jiným účesem. Ale hlavně tam jako minule tam přišel vlastně kamarád a ten vole strany úplně jinak, víš co, no já byl u barbera, my jsme na něj všichni koukali, prej ty vole, to ten barber měl 3 promile v krvi, ne kurva, když to máš vole každou stranu úplně, já si prdel. No jako nebyl úplně při smyslech, říkám, no dobrý, tak si to rodí někam opravit, no budu muset vypravit jak exot, říkám, jo, takže jako s tímhle souhlasím, že asi ne každý. Ale může se stát, jako, že ten holič má v tom barbershopu špatný světlo. Ono hrozně moc věcí jako ovlivňuje ten finální střih. Jo, já třeba stříhám ve sklepě, mám tam hromadu světla, jo. Ale namontoval jsem si tam na jedné straně třeba hůř a vím to, hlídám si to. Ale prostě někteří to vědět nemusí, že jo. A budou stříhat, budou mít světlo z jiného úhlu a už si to tam třeba o půl centimetru prostě posunou. A nepozná to pořád na tom světlo. Viděl by to, když by s tím klientem vylezl ven a venku si to prohlíd na denním světlo. Jo, proto je hodně důležitý se zajímat i o to, prostě, když střiháš, jaký tam máš světlo, jaký má CRIčko, že jo, a tady tyhle věci, prostě měly by se o to ty lidi zajímat. Je to pro jejich práci
My tady právě budeme mít potom ještě jednoho holiče. A to je teda, on stříhá ženský, jestli něco říká Michal Moučka. Tak ten nám slíbil, přijde vlastně asi za měsíc necelý, něco takového. Něco takového za celý Takže měsíc. tam to jako, taky to bude zajímavý určitě, jako ten jeho pohled, protože přece jenom, aspoň z mýho pohledu, takhle zvenku stříhat chlapy a stříhat ženské je obrovský rozdíl. Mimo to, že on na těch ženských se podle mě může daleko víc vyřádit, než ty na chlapech. Že co si budeme na toho chlapa, podle mě jako moc účesů nevymyslíš zase. Těch účesů je ale hromada a právě já bych to takhle řekl, tak vlastně jsou dvě odvětví, nebo ne odvětví, ale rozděluje se to na old school a new school, že jo. A já jsem spíš new schoolový jako bábr. Já mám plno technik převzatých a je to i tím, že prostě jsem vyučený, že jo, převzatý z kadeřničiny. A old schoolový bábři prostě úplně nesekcovali a tak, jako to dělám třeba já. Jo, a je to rozdíl třeba právě, když ke mně přijde klient, který chodil do jiného bábru a viděl tu práci toho oldschoolového bábra, jak střihal a teď přijde ke mně a já střihám vlastně úplně jinak. Jo. A třeba hromada teďkon dámských technik se dostává do pánského. Jo, dá se to promíchávat docela hezky, jsou základní prostě 3 tvary účesů a ty se mixujou mezi sebou. Hele, jenom taková otázka, a ty když jsi teda chtěl být jako nějakým způsobem stříhat, jak ty jsi se rozhodl, že chceš vyloženě být jako barber a starat se jenom jakoby o chlapy a jakoby to třeba nezvažil, že bys třeba stříhal ženský? Hele, ne, to ty jako hele, z té zdrávky a z toho kolektivu, s jakým já jsem pracoval, tak vím, že ženský neumí být sticha. Že jo, ty já prostě... jsem čekal, než to řekneš, upřímně jsem prostě fakt čekal, než to řekneš. Dámský kolektiv nevadí mi, ale není to úplně pro mě. Jo, i prostě na té kadeřničině, tam s těma holkama, co tam byly, prostě 17letý holky a furt posloucháš prostě, co oni tam řeší, že jo, za hovadiny a ono se to postupně prostě posouvá dál, že jo, i u těch starších. A hele ne, prostě baví mě dělat ty pánský účesy, baví mě dělat vousy. To pánský, to je prostě pro mě, kdybych proto byl stvořený, bych řekl. Nerázným způsobem mě to prostě baví a bavilo by mě i dámský, ale pro mě je dámský nudný. Jo, plnou ženských si nenechá na hlavě udělat prostě extravagantní účes, ale prostě crop mulet nebo něco takového, jo, rovná ofina, vysekaný boky úplně pryč a vzadu dlouhý. Těch je hrozně málo takovýchhle ženských. A pokud takový ženský jsou, ať mi napíšou. Jo, ostříhám je klidně zadarmo, ale prostě extravagantní účes. Jo, za to, když prostě přijde holka, řekne ti, hele, chci to dorovnat. A takhle to uděláš 5krát za den. Nebo chci to sestříhat a jediný, co ty tam děláš, tak je vlastně, že to taháš nahoru. Tak to mě úplně moc nebaví. Hele, za mě úplně klasická otázka, kterou jsem se na tebe připravil. Typický týpek, co přijde do barbershopu, jo. Hele, všichni ty mladší, víš třeba já, mám problém s růstem vousu, jo. Existuje vůbec nějaký přípravek, který tě reálně jako to podpoří nebo ti s tím pomůže, protože vím, že třeba je spousta reklam, je spousta píčoven, co se na to dá, ale jako ty jako člověk jako bez oboru, víš o ničem, co reálně tomu člověku jako pomůže na růst vousu, nebo je to fakt jenom celý prostě reklama a píčovina? Ne. Takže píčovina, to všechno. Hele, jako možná to nějaký procento jako má, že, ale asi se bavíme o tom BR dopingu. No, nějaký takový ty olejčky. Hele, já na jednu stranu nebudu tady Angry hejtit, jo, ale co udělá asi to, když si probudíš prostě něco, co má ještě chvilku spát. Jo, a vousy rostou celý život. Nevím, jestli jste někdy viděli, možná bych to tu i našel u Six Litra, ten má taky podcast, a jedinej bábr teda. A zrovna ten tam to video měl. Je borec, takový ten šedivý děda, jak nosí takovou tu patku dozadu, vousatý. Tady má třeba díru ve vousech, jo. Ale to je borec, který mu nerostly vousy do 30. Jo, a až po 30 mu začaly růst. Prostě vzhledem k tomu, že jsem dělal v nemocnici, tak vím, že i ženským začnou růst vousy, že jo, když jsou starý a kolikrát byly vousatější než ty. To bolí, ale dobře. Ne, hele, buď ti začnou růst, anebo prostě nezačnou, jo. Každý to má jinak, jo. Já třeba, předminulý pátek jsem schodil takovouhle chlebárnu, jo. Říkám, já si nedokážu představit. Ne, fakt, jako měl jsem vousy, už přítelkyně to štvalo, že jo, taky, ale
je to 10 let, co jsem byl prostě na krátko, tak jsem to chtěl schodit a zjistit, jak vypadám. Jo. Ale hele, můj názor na ten BR doping je takovej, že prostě oni i to prezentujou tak, že ti to proudí spící vlastně folikuly vousů, který, aby ti to rostlo. Jenomže ty vousy ti mají třeba začít růst za nějakých 15 let. A ty si je probudíš teď. Pak už je tam mít nebudeš. Jo, může se stát, že místo toho, aby si byl vousatý třeba za těch 15 let přirozeně a ještě víc, tak si můžeš udělat to, že za těch 15 let nebudeš vousatý furt stejně. Nevím, jo, je to jenom moje domněnka, ale nejvíc i na růst vlasů a tady toho všeho stejně přes vnitřek, že jo, přes potravu. No a když jsme teda nakousli tohle téma, já jsem nad tím přemýšlel, chci se zeptat, co se týče té kosmetiky, té pánské, jakou značku ty jakoby lobuješ, jakou doporučuješ, že je jako nejlepší? Hele, pro mě je to Noberu a potom je to Panderval. Ale je hromada značek, který mají jeden produkt, který mi vyhovuje. Ale od Noberu, od Pandervalu mi vyhovují téměř všechny. Hele, a kdybychom si to měli dát jako nějaký tvojí maturitní, nebo respektive tvojí závěrečnou otázku, jak by se měl člověk správně starat, ať už to jsou vousy, vlasy a tak dále, protože když nás bude sledovat, dejme tomu někdo mladší, kdo se to teprve s tím učí, nebo dejme tomu někdo starší, komu začínají tady vypadávat vlasy a tak dále, jak podle tebe by se o to člověk měl jako starat? Jako skrz toho barbera, jakoby, víš, jakoby nějaký přípravky, jestli něco jako je potřeba, není ale potřeba. tak základ je podle mě se to hlavně naučit používat. Což já třeba chlapům, co ke mně chodí, přijdou prostě s panovousem, tak moje první otázka je, jestli na to něco používají a oni mi řeknou, že ne. Říkám, aspoň olejček by to chtělo, protože olejček je vyživující jak pokožky, tak vousu. A říkám, OK, jestli to neumíte používat, tak si kupte nějaký levnější, prostě ne ode mě, že jo, protože stojí 5 kg a jak ty chlapy už prostě postupem času vím, tak si to koupí, používají to 3 dny a pak to po roce vyhazují. Jo, takže říkám, prostě kup si nějaký tamhle v DMku, Bulldog není úplně špatný, stojí, já nevím kolik, 200 pádil si, jenom jsem střelil a prostě nauč se ho každý den po sprše používat. A že ho vypotřebuješ a budeš to mít naučený, protože návyk si vytváříš třeba měsíc a půl, že jo? Tak až to budeš mít v návyku, tak běž a kup si kvalitnější olej. Jo, abys prostě na jednu stranu nevyhazoval zbytečně prachy za něco, co nebudeš používat. Ale zrovna na vousy základ úplně pro všechny, i s takovýmhle strništěm, i to, co máš ty, klidně se do brady můžeš dát olej. Jo, i do vosu. No, tak úplně nevím, jestli... A třeba hlavně, co bych doporučil chlapům, který si stěžují, že mají lupy, začít si ty vlasy foukat úplně do suchej s pokožkou. Jo, okay. Je to první věc, co jim radím, protože plno chlapů dělá to, že si prostě umyjou hlavu, takhle to přejedou ručníkem a jdou. Mezitím se jim to tam zapaří, nebo prostě vytvářejí si tam ideální podmínky pro to, aby se jim ty lupy tvořily, jo, pro plísně a tady tohle to všechno. Takže vyfoukat úplně do sucha s pokožkou a je dost možný, že lupy přijdou. To je docela dobrý tip. A teda říkal jsi, že takhle z těch běžně jako dostupných značek v DMku a tohle, že Bulldog není špatný, že Bulldog je jako dobrý. Ale není to... Nejhorší. Není to úplně nejhorší, ale je to lepší, než kdyby si skoupil balon. To je jasné. Okay. A v rámci toho, respektive, jak ty si vůbec třeba učíš jako nový sestřihy, nebo tak jako z čeho ty jako čerpáš nějakým způsobem inspiraci? To máš jako postavený jako... Hele, online školení, okay. Klasický workshopy a pak sám mám cvičný hlavy, trénuju si prostě na cvičných hlavách a takhle. Jo, pořád nad tím přemýšlím, kreslím si diagramy a samozřejmě jsem limitovaný tím, že budějce jsou docela konzervy, naučí si 95% prostě klientů chce strojkem strany. Jo, já jsem teda mega rád, když mi přijde někdo s delšíma vlasama a můžu si zastříhat nůžkama, protože tu práci těma nůžkama já v těch Budějcích moc neukážu. Jo, a není to třeba ani tak dlouho, co jsem ukecal prostě koučíka na ulici s afrem, aby se přišel ostříhat, že ho ostříhám klidně zadarmo. A když mi napsal asi po měsíce a půl, prostě, že jo, že do toho půjde, tak mu píšu, hele, protože mi došlo, že to skoro jenom půl hodiny budu vyčesávat,
píšu, hele, udělali si tam ale rezervaci na střih vousty. Jo, abych na tebe měl dost času a fakt jsem, hele, 20 minut jsem prostě tím afrohřebenem jenom takový jížděl. Z takový hlavy najednou byla taková a pak prostě 3/4 hoďky jezdíš jenom s trojkem kolem, jo. Ale to jsou práce, které mě baví. A to, když jsem toho klučíka zastavil, tak vlastně ani nevěděl, nebo když jsem ho střihal, ani nevěděl, že je to moje první afro. Jo, ale nebojím se toho prostě jít a v hospodě nebo prostě na ulici zastavit to dotyčního, když vidím, co má na hlavě a říkám si, to asi bych věděl, jak ho ostříhat, jo. Tak nebojím se jít za ním, že ho ostříhám zadarmo. No, no, jo, pro mě je to potenciální nový klient a když má páčo a já se s ním domluvím, aby to nechal tak nějak na mě a domluvíme se prostě na tom i, co by chtěl on, tak je to naprostá bomba, jo. Můžu si vlastně svým způsobem udělat, co chci a ten člověk je většinou spokojený a vrací se. To je dobrý, no. Hele, ještě jestli úplně jako jedna z posledních otázek už, co ty a cestování? Cestuješ nějak nebo vůbec ne? Hele, vlastně vůbec. Jo, teď byly ty covidy, tohle to všechno, takže jsem furt něco doháněl a teď malej a teď přes léto vlastně přítelkyně byla ve Zkušebce, takže jsme ani nikam nejeli. A máš nějakou jako destinaci, kam by ses jako chtěl podívat nebo kam jako hele, co bych chtěl vidět, tak budou fjordy. A ty jednou uvidím. Pojedeme spolu. Ty jednou uvidím, ale pak bych se chtěl podívat do Toronto, protože tam nějakou dobu žil můj děda. Takže táta už tam teda byl, já se tam tak na 14 dnů bych se tam podívat jako chtěl. A pak do Rumunska, do Orady, no. Tam je otec zase moje babička, takže jdeš po stopách svého rodu. Jo, protože pro mě jako rodina je důležitá, sice vím, že se jim občas moc neozývám, ale je to tím, že prostě můj ten time management je na jednu stranu hrozně napitel nastavený, ale zvládám ho, no. A tam je vždycky, já jsem se asi naučil jednu jednoduchou věc, a to, že každý ten time management si musí jakoby nastavit sám, co mu vyhovuje. Jo, hele, mě dělá spíš problém to, že já si řeknu, tak jo, napíšu jim, pak najednou mi přijde klient třeba o 10 minut dřív a já na to zapomenu a večer si říkám, to je v 10, tak to už nic, jo. Tak zítra. No tak asi to říkám třeba 14 dnů. Hele, já mám naučený, já se dám na všechno upomínky. Já jsem jako hodně upomínkový a já cokoliv, co potřebuji vyřešit a nedokážu si zapamatovat nebo udržet v hlavě, tak teda díky bohu za iPhone, tak mi vole permanentně vyskakují upomínky a teď já prostě sedím a teď večer mi cinkne upomínka a prej, jen to otevřeš a zítra podcast 8 ráno. Kurva. A teď co se jenom otočíš a Zlato, no, budu stávat, jo, tak v 6. Kam jdeš? No na podcast. To jsme to nemohli říct dopředu. Já na to zapomněl, já jsem to dozvěděl taky teď. Mají doma na nástěnce napsal termíny podcast. Teď už ne, teď už je to na stole. Teď jak jsme stěhovali. Vždycky ráno snídám, tak to tam mám. Ne, ale my jsme teď stěhovali celý vlastně byt, respektive, takže jsme si užili úterý plný stěhování. Já na tou rukou, s kterou nesmím nad 2,5 kg cokoliv zvedat, tak jsme tahali do 7. patra postel. Docela prdel, můžu doporučit. Doktor bude mít radost, až půjdu, kurva, možná zítra kontrolu, no to je jedno, to zjistím ještě. Až půjdu na kontrolu, tak mě asi zabije. Ale jako v rámci tohohle, tak jako teď už tam mám hezký stoleček a říkám, tam se to vypisuje, tam to bude a prostě co zapomenu, ale zbytek je tam napsaný, vždycky si to tam najdeš. Protože prostě časové to je taky na píču, ale pokud to někomu hele time management vyhovuje tak, jak ho má, za mě jakoby to měnit a nějakým způsobem se jako posouvat dál, dá se to, ale člověk v tom třeba nevidí v ten daný moment nebo v ty daný roky prostě tu potřebu, víš co. Ale jde o to, že k tomu, abych se posunul kam chci, prostě musím tomu věnovat čas. A jak jsme se bavili, jsem OSVČ 24/7, 365. Jo, prostě pokud nespím, tak svým způsobem pořád pracuju, že jo. A tam je nejvtipnější to přirovnání, jak se vždycky říká, vole, nebavila mě práce, vole, na 8 hodin. Začal jsem podnikat, ne? Ty 24/7 v prdeli. Sice jste chtěli končit, ale zrovna tohle to je hrozně zajímavý téma, jo? Jak si plno lidí, co normálně pracuje, představují prostě ten život toho podnikatele nebo těch OSVČ, tady z těch lidí hrozně růžově, jo? Ale už nevidějí to, že oni si fakt odejdou 8 hodin v práci. A mají klid, že jo. Pak jim jednou měsíčně prostě přistane výplata. A mají pohodu, jo. Zaplatí si, co musí. My,
co mi každý měsíc řešíš furt dokola to samý, do toho se ti furt něco nabavuje, tamhle se ti něco ubude, máš v plánu tamhle to, tak teď se zaměříš fokus tady na tohle, teď ti utíká tohle a furt řešíš, aby ti něco neuteklo blbě a aby to bylo všechno OK, jo. A proto je důležitý na jednu stranu právě to, jak jsme se bavili, jednou za čas prostě někde vypnout a ustříbit si ty myšlenky, jo. Já jsem třeba měl v tom lednu, než jsem otevřel ten barbershop, tak jsem si říkal, tyhle, já to nestihnu. Jo, protože já jsem do toho barbershopu 3. ledna naběh, měl jsem do 17. ledna čas to tam udělat komplet. Jo, já jsem tam měl vlastně všechno jenom nastěhovaný, ale nic jsem tam neměl. A to je asi 5 dnů prostě předtím, si říkám, to bylo asi toho 12. si říkám, ty vole, já to nestihnu. No, a takhle jsem třeba ještě celý ten jeden den prostě v té hlavě furt, ty vole, já to nedám, ne? A pak prostě večer jsem si sedl a říkám, ty vole, tak co mi tady ještě zbývá? Ustříbil jsem si myšlenky a říkám, tak jo, v pohodě. Hele, my jsme tohle měli... Sice, hele, večer ještě jako předtím, než jsem otevíral, tak jsem tam montoval s kamarádem, co mi dělal světla, tak jsme to tam montovali, ale věděl jsem, že už je to poslední, co mi zbývá. Hele, důvod, proč Míša do toho zmínil, že něco nám to připomíná, jako tady to bylo stejně, my jsme měli datum a já říkám, hele, prostě... Podobně je to všude stejně. Ale a to bylo prostě, my tady začneme vydávat. A teď. OK, a tady garzonka. My jsme sem přišli a tady prostě sklad bordelu, hele, jsme to třeba jako, jak dlouho jsme to dělali, třeba 3 týdny a měli jsme to komplet? Hele, 3 týdny. Máme na YouTube hezký video. Hele, 3 týdny jsme to dělali, bylo to komplet, ale pamatuju si, že ještě třeba 4 dny jako před prvním vydáním se řešili hosti. Že jo, protože prostě něco nám padlo, něco se změnilo a teď jsme řešili hosty, nebyly mikrofony, na ty se čekalo hroznou dobu, než vůbec přišli a teď my jsme tu stáli a prej. Ty vole, to nemůžeme Prej, za 4 dny má vycházet epizoda. Bez mikrofonu, bez ničeho. Říkám, OK, dobrý, takže a začalo se vlastně jako plánovat, jako hele, OK, budou v Praze, musíme vyzvednout z Prahy, musíme to nějakým způsobem stihnout natočit. A jako tohle fakt jako chápem a souhlasím s tím na 1000%, že tohle prostě to, že ty si potřebuješ nějakým způsobem vypnout, nadechnout se, my tam máme díky bohu výhodu jakoby 2 lidí, že když Míša třeba něco, tak já jsem schopen ho podpořit, nebo mu jako dát do toho jiný náhled, co se já, když to přeháním, že jsem perfekcionista, chci mít všechno tak, jak to chci mít. No, já se taky snažím to mít všechno úplně tip-top, jako. Ne, fakt se člověk dá, říká se, hele, bude to takhle a Míša vždycky sedí a dobrý, tohle nejde, do hokej tohle jde, tohle můžeme udělat, tohle. Takže jako v rámci tohohle tak 100% jako souhlasem a cením, ale je pravda to, že spousta lidí si myslí, že ono jakoby být OSVČ vyděláváš miliony, ne, to je první faktor, ne, a druhý faktor, veme ti to hromadu času. Jo, přesně a to tak, je prostě to, že vem si, že fakt jako když jdeš na 8 hodinovku dobře i 12 do fabriky, tak OK, ale ty vylezeš z fabriky, nic tě netrápí. Máš přesně tak, máš čistou hlavu, máš všechno v píči, doslova. No ale vem si kolikrát jako ty lidi pořád mají prostě... Ale víš co? Ale já jsem třeba osobně řekl, že nikdy nepůjdu do fabriky. Jo, ale postupem času si tak říkám, to je možná na starý kolena, že bych to zkusil. To bylo špatný, viď? Hele, ale... Jo, uvidím, třeba jednou to přijde. Víš co, ale on to tu, myslím, že to tu i někdo říkal, ale je to takový zajímavý, všichni si představují to podnikání jako strašně růžovou věc a tohle, ale když se koukneš, kolik z těch jako vrcholných podnikatelů, z těch úspěšných lidí, reálně kolik z nich má nějaký jakoby normální život, kolik z nich má rodinu, kolik těch vrcholových podnikatelů nikdo. Když se vezmeš mimo Kellnera, tak těch vrchních prostě 8 je prostě stejně, jsou sami, protože nemají čas na nic jiného než na tu firmu, že jo. A Kellner byl světná výjimka a to je jako klobouk dolů před ním, těžký obdiv, jak to zvládl tak dlouho održovat. Jako. Hele, za mě prostě je to o tom, že spousta lidí si fakt prostě představuje, vole, to, že hele, ty začneš podnikat, OK, dobrý, víš co, vyděláváš, vole, miliony, nevidí v tom, kolik ty dáváš státu, kolik daní, že si máš paušální den a další píčoviny, do toho nevidí, kolik stresu s tím máš, kolik zákazníků a tak dále, všechno to zařizování okolo toho není prdel. A teď ty jako ti řekne, no teď ty stejně skoro vůbec nic neděláš a ty do píči žiju 15 vykretení a teď si vlez z fabriky po 8, cikne ti výplata, máš v hajzlu, je ti to prostě s proměnitím, no ano, zase na druhou stránku, my jako OSVČ máme možnost se posouvat. To třeba jakoby... Ale tak to mají ty lidi v těch fabrikách, jako když ale moc ne, ty vole. Jako, jak kdo, no, jako, třeba v McDonaldu je lepší. V McDonaldu máš taky jako možnost posouvat dál, ale ne, hele, v těch Budějovických. Ne, ale víš co, tam je paradox, že ty v McDonaldu se říká a je to tak, že si, když nastoupíš, tak si můžeš spočítat, za jak dlouho budeš regionální ředitel.
Že tam to není vůbec o zásluhách, o něčem takovém, tam když neděláš průsery, tak prostě jdeš na tom žebříčku a tvrdě podle těch dob, jaký mají nastaven, jdeš. A já vím, takhle to má můj bratranec, ten takhle začínal jako na řadový pobočce a teď v tuhle chvíli manažeruje pobočku v Táboru. Jo, protože prostě si bylo to a ten čas upěch a prostě se dostal na tu pozici a takhle to tam funguje. No, za mě prostě jako fabrika nebo takhle není špatná věc, pokud prostě chceš mít čistou hlavu a stačí ti prostě nějakým způsobem jakoby nějaký ty poměry, samozřejmě pokud je někdo náročný na finance a chce prostě dejme tomu někdy vole velký barák a tady ty věci z fabriky, to asi teoreticky za to není možný. Je? Ale musíš si vybírat fabriku. Ale jako na jednu stranu, když to tak vezmeš, tak v panofabrikách už dneska platí fakt dobře, jo. Musí, někdo to dělat musí. Jo, tohle já zastávám u všech těch prací. Jako kdo má strašně hezký peníze, popeláři. Popeláři vydělávají úplně nesmysl peněz. Ale proč? proč? Protože to někdo dělat musí. Ale to není úplně o tom, jako proč, podle mě je to i tím, že prostě popelář je fakt jako dřina. Je to dřina za druhých. Prostě infekce, tyhle ty věci. Není to úplně fajn. No, podle mě jako... tam jsou vysoký příplatky právě za tohle. No jasně. Ale pravda, kdo z nás bude prostě vstávat ve 3, ve 4 ráno, aby vyjel prostě v zimě nebo tohle z toho vysypat popelnice. Že jo, žádný státní svátky nic pro ně neplatí, prostě jezdí. Jako klobouk dolů před nimi, ty kluky prostě obdivují, abych to dělat nemohl. Jo, ale to je většina těch prací, někdo to prostě dělat musí, proč jsou tak dobře placeni, že jakoby všichni řemeslníci, všichni, kdo dělá rukama. Protože nikdo to dělat nechce, nikdo se dneska nechce zašpinit, všichni u některých těch řemeslníků je to teda blbý, že jsou placený tak, jak placený jsou, jako... protože ale je to prostě ruce od rukou. No. Jako co si budem, taky určitě všichni známe řemeslníka, co ti postaví zeď a máš s ním domluvenou, na kolik to vyjde a pak zjistíš, že se to 4krát přestřelilo, že je prostě materiál, že je hodiny navíc. A máš to na křivo. Přesně tak. A máš to na křivo a ty tam jenom stojíš a no do prdele. No a pak máš borce, který ti to udělá za basu piv, za karton cigár, věď, a udělá to tip-top, že prostě by si od něj nechal postavit celý barák, Ne, ale tak to je, no. Takže mu necháš přivést tank piva, bo. Ne, ale to postavíš mu tam maringotku a dělej. To už jsou fakt jako ruce od rukou, no. Jako. Ale tak to je se všem, jako to můžeš říct i ty svobodou, víš co, že prostě jako je dobrý barber a s tím je na píču barber. Jo, stejně jako třeba já jsem obchodák, je dobrý obchodák a je na píču obchodák. Jo, je to jednoduchý. Prostě každý ten obor má nějaký prostě, ať už je to dobrý, ať jak špatný, ať jak, prostě vždycky máš někoho, kdo to umí líp. Ale tam jde o tom, že prostě buď seš na té úrovni, kde už seš patříš k té špičce a trošičku nebo máš možnost trošičku polevit, anebo seš ten člověk, který to prostě furt bude jakoby hypovat a pushovat dál a bude se snažit posunout ten další level, i přesto, že už to je jakoby za hranicí toho nejlepšího. Jo, abys prostě furt, jakoby, když třeba děláš to, co tě baví, že jo, tak předpokládám, že taky si nesedneš a ty vole umím 1000 účesů, 1001 už se učit nebudu. Jo, prostě půjdeš na ne, furt, ale já si myslím, že právě u nás je důležitý furt se snažit prostě posouvat dál, jo. A ne zůstat na tom místě prostě stát. Když už prostě si myslíš, že máš všechno, co si mohl dokázat, tak si najdi další cíl. Právě. Jo, za mě to tak je a tohle by za mě byla myšlenka, kterou bych to ukončil. Tak si myslím, hezká myšlenka na závěr. Takže my děkujeme, že jsi na nás v nabitém rozhovoru našel čas. Já děkuju. My taky děkujeme. Bylo to fajn. Každopádně ještě dáme dokupy se tam těch hostů, to nám hodně pomůžeš. Tak jo, mějte se krásně. Mějte se krásně. Taky. Čau. Čau. Čau.